OK, čak lidi, já jsem Důvod a vítám vás u dnešního videa. A dneska tady máme video, je to vlastně první video na nový mikrofon. Takže přátelé, tohle je poslední video v roce 2021. Další už nikdy nebude, protože dneska je přesně 31.12., pokud jsem to stihl sestříhat. Každopádně, co jsem chtěl, tak je udělat nějaký sestřih s hudbou z různých videí za rok 2021. Jdeme na to.